nadále nejsou pořizovány obrazové a tiskové záznamy průběhu vyšetření. Nejsou pořizovány. Nejsou, já v pořádku. Takže nejprve seďte a poslechněte si usnesení. Podle paragrafu 57 odstavec 1 trestního řádu se námitka obžalovaného proti protokolaci, podle které má být do protokolu z hlavního líčení dne 25.6.2012 doplněno, že soud státní zástupkyně v průběhu hlavního líčení téhož dne napomínal, zamítá. Pokud je odůvodnění tohoto rozhodnutí, je zřejmé, že v průběhu hlavního líčení, a to bylo zjištěno i poslechem záznamu, hlubového z hlavního líčení, došlo k situaci, kdy paní státní zástupkyně chtěla uplatnit námitku v průběhu doby, kdy soud odpovídal na zase vznesené námitky ze strany obžalovaného, respektive vysvětloval obžalovanému, jakým způsobem lze nebo nelze pokládat otázky. Nicméně soud vyzval státní zástupkyni k tomu, aby mu umožnila sdělit panu obžalovanému patřičná poučení. Paní státní zástupkyně v podstatě se pouze nadechla, ani nestačila nic říct. Takže v tomto směru se nejedná o podstatné doplnění protokolace. Pokud jde o další, povstaňte. A poslechněte si rozsudek jménem republiky. Obžalovaný Jiří Prima je vinen, že za prvé dne 20.1.2012 v době kolem 15 hodin v Brně v obchodním centru Velký Špaliček na rohu ulic Mečová a Dominikánská na veřejně přístupném místě na schodišti mezi prvním a druhým patrem obchodního centra vylil z jím přineseného kbelíku blíže neurčenou zapáchající hnědou tekutinu s výkaly, přičemž zároveň těmito výkaly potřísnil služební radiostanici i pracovní oděv přítomného pracovníka bezpečnostní služby ABL Milana Krejčího, čímž poškozené společnosti ABL způsobil blíže nezjištěnou škodu na služebním stejnokroji a radiostanici a poškozené společnosti Generali Velký Špaliček SRO způsobil škodu znečištěním schodiště a stěny chodby rovněž blíže nezjištěné výši. Za druhé, dne 21.2.2012 v době kolem 11.45 hodin v Brně v obchodním centru Velký Špaliček na rohu ulic Mečová a Dominikánská na veřejně přístupném místě vylil z jím přineseného kbelíku na schodiště a nájezdovou rampu pro kočárky u zadního vchodu navazujícího na pasáž vedoucí k Schillingerovu náměstí blíže nezjištěnou hnědou tekutinu s výkaly a skleněnými střepy, přičemž v okamžiku, kdy zahlédl, že jich patřil pracovník bezpečnostní agentury, z místa utekl. Zápach z vylitého obsahu kbelíku byl poté cítit po celém obchodním centru, čímž poškozené společnosti Generali Velký Špaliček způsobil škodu znečištěním schodiště a stěny rovněž blíže co do výše nezjištěné. Za třetí, dne 25.2.2012 v době kolem 23.30 hodin v Brně na ulici Benešova před domem číslo 18 na veřejně přístupném místě minimálně před dalšími třemi přítomnými osobami vulgárními výrazy urážel protijdoucí osoby vietnamské národnosti Ngo Nguyen Ba, Duan Nguyen Duc a Truong Dinh Nguyen slovy rakovina na vás, cigáni, pičo. Dále poté, co na to reagoval Ngo Nguyen Ba, tak, že vzal poblíž stojící kovový stojan na reklamní tiskoviny a tímto začal obžalovanému hrozit, napřál se s ním a rozběl směrem k obžalovanému, načež se obrátil a odcházel směrem k Malinovskému náměstí, se za nimi rozběhl a všichni tři poškození se před ním dali na útěk směrem k místu, kde měli zaparkované vozidlo tovární značky BMW 530D šedé metalické barvy. Obžalovaný je pronásledoval a hodil směrem k jejich automobilu odpadkovým košem a následně nejméně jednou kopl do přední části automobilu, čímž způsobil minimálně promáčklinu na výkup kapoty. Tím poškozenému vlastníku vozidla Tan Nguyen Goc způsobil škodu ve výši minimálně 30 060 Kč a výše uvedeného jednání se dopustil, ačkoliv byl dne 2.1.2005 pro trestný čin výtržnictví dle paragrafu 202 odstavec 1 trestního zákona účinného do 31.12.2010
9, odsouzen rozsudkem Městského soudu v Brně, spisové značky 4T/146/2005, k trestu odnětí svobody v trvání 6 měsíců s podmíněným odkladem výkonu trestu odnětí svobody na dobu 18 měsíců. Tedy, dopustil se veřejně a na místě veřejnosti přístupném hrubé neslušnosti a výtržnosti tím, že napadl jiného. Ta hrubá neslušnost se vztahuje k bodu 1 a 2 a výtržnost k bodu 3 a spáchal takový čin opětovně. Poškodil cizí věc a způsobil tak na cizí majetku škodu nikoli nepatrnou, to v bodě 3. Tím spáchal 1. Přečin výtržnictví podle paragrafu 358 odstavec 1 odstavec 2 písmeno A trestního zákoníku v bodech 1 až 3 a přečin poškození cizí věci dle paragrafu 228 odstavec 1 trestního zákoníku v bodě 3. A odsuzuje se. Podle paragrafu 62 odstavec 1 odstavec 3 a paragrafu 63 odstavec 1 trestního zákoníku k trestu obecně prospěšných prací ve výměře 300 hodin. Podle paragrafu 228 odstavec 1 trestního řádu je obžalovaný povinen nahradit poškozenému tam, důvodcovi, škodu ve výši 7000 Kč. Podle paragrafu 229 odstavec 1 trestního řádu se poškození ABLAS a generální velký špajček SRO odkazují se svými nároky na náhradu škody na řízení ve věcech občanskoprávních. Posaďte se. A posaďte si slušné odůvodnění. Pokud jde o rozhodnutí o vině, v daném případě ve vztahu k těm bodům 1 až 2 došlo k tomu, že tedy v příslušné době došlo k rozlití toho kbelíku s exkrementy. Pan obžalovaný to ostatně, pokud jde o bod jednání, nepopírá, uvádí, že tedy jednal za podmínek nutné obrany. Je nutno upozornit na to, že panu obžalovanému bylo pouze bráněno v přístupu do soukromých prostor. Pan obžalovaný se domáhal tohoto vstupu, ale pomíjí fakt, že se jedná o soukromé prostory a nic nenutí a ani nemůže nutit majitele těchto soukromých prostor či jejich uživatele k tomu, aby se bavili s jakoukoliv další soukromou osobou, pokud o to nemají zájem. Panu obžalovanému to bylo sděleno a pan obžalovaný na to odmítal reflektovat jakkoliv. Nicméně i tak, i pokud by jakýmkoliv způsobem se mohl domáhat nějakých rozhovorů na vedení toho obchodního centra Špalíček, tak ho nic neopravňovalo k tomu, aby jednal způsobem, který zvolil. To znamená, aby kohokoliv políval nebo jakékoliv místo políval exkrementy. To je jednání, které je bezesporu nutno posoudit jako hrubou neslušnost. To, že vůči němu některé osoby v rámci konfliktu nutno podotknout použijí vulgární nadávky, tak samozřejmě neopravňuje pana obžalovaného, aby se choval ve smyslu nějakého pořekadla na hrubý pita, hrubá záplata a podobně. Ostatně to, že vůči němu použije někdo vulgárních nadávek, jej určitě neopravňuje k tomu, aby jednal takovým způsobem, že bude někoho polívat exkrementy, ať už svými nebo kohokoliv jiného. Pokud jde o to jednání pod bodem 2, k tomu se v podstatě vztahují stejné údaje. Jednání bylo prokázáno výpovědi svědka Krejčího, který tady byl hlavní mlčený vyslechnut. Ostatně je zřejmé, že pokud jde o vyjádření obžalovaného k tomuto svědkovi, podstatným bodem obhajoby je pouze jeho tvrzení, že tento svědek mu rovněž říkal, teď cituji, že si má nasrat. Pokud tedy pan obžalovaný hodlá tímto způsobem si vykládat jakékoliv nadávky tohoto druhu, chápu, že to pan obžalovaný možná myslí ironicky. Na druhou stranu znovu opakuju, že není oprávněn tímto způsobem vůči komukoliv jednat. Pokud bychom připustili takovéto jednání, tak jsou samozřejmě narušeny základní principy toho požadavku na poklidné občanské soužití. K tomu prostě nedochází, pokud osoby jednají tímto způsobem. Pokud jde o tu právní kvalifikaci, v daném případě je celá zjevné, že pan obžalovaný byl za takovýto
přečin, respektive trestný čin, ještě podle předchozí právní úpravy již odsouzen pravomocně. A pokud toto jednání opakoval, je na místě ta zpřísněná právní kvalifikace. Ve vztahu k tomu bodu 3. V daném případě tedy soud byl v rámci dokazování, nebo měl v rámci dokazování možnost si nejen vyslechnout verzi obžalovaného a verzi těch poškozených, ale měl možnost provést dokazování v podstatě objektivním způsobem, to znamená tím obrazovým záznamem, který zachycoval konkrétní část toho incidentu. Z tohoto obrazového záznamu vyplývá, že zcela pravdivě nevypovídá žádná ze stran. Pan obžalovaný tvrdí, že byl těmi osobami zhozen v momentě, kdy se míjeli, z toho obrazového záznamu je zcela zřejmé, že vůbec k ničemu takovému nedošlo. Pan obžalovaný na tom záznamu tyto tři osoby míjí, aniž by on sám upadl, nebo upadly jakékoliv věci, které v té době nesl. Naopak se otáčí k těm osobám a je zjevné, že dochází k nějaké komunikaci. Pokud jde o reakci těch tří osob, z toho, jak do té doby v tom krátkém úseku jednali, je zřejmé, že vyjádření obžalovaného, respektive to jeho chování, považoval minimálně jeden z nich za hrubou urážku. Z jiného důvodu si nelze představit, že by tato osoba se rozběhla vůči nějaké konkrétní další osobě, zejména v situaci, kdy následuje jednání jednoho z těch společníků, který jej za pomoci toho druhého odvádí a ještě směrem k obžalovanému naznačuje, to je vidět, mává rukama v takovém tom smírném gestu, že se nic neděje, že už je všechno v pořádku, že nebudou nadále jakýmkoliv způsobem reagovat. A potom se skutečně vytrhl ten jeden z těch tří poškozených. Je vidět jednoznačně, že tedy uchopil nějaký ten kovový stojan a rozmáchl se směrem k obžalovanému, rozběhl se s tímto stojanem. Nicméně z toho záznamu je také zřejmé, že se prakticky i hned, a to vzhledem k tomu časovému záběru toho záznamu, že se v podstatě i hned zastavil. Pokud s tím stojanem něco udělal, tak z následné reakce obžalovaného nevyplývá nic o tom, že by jej nějak zásadně zasáhl tímto stojanem, a to z toho důvodu, že následně k němu dobíhá ten jeho společník, nicméně ten muž, který měl v ruce stojan, se otáčí, odchází v podstatě i hned pryč. To je otázka jedné a půl vteřiny. Ten společník přichází na místo, ten se tam zdržuje také asi vteřinu, odchází pryč a během další vteřiny je zřejmé, že za ním utíká obžalovaný, to ostatně se v tom dalším obrazu toho záznamu pěkně je vidět, a utíkají pryč všichni. To znamená, v daném případě, pokud vůbec ty osoby použili nějakého útoku, jakože to z toho průběhu toho záznamu nevyplývá, tak tyto osoby to od tohoto útoku upustili a jednání obžalovaného, které následuje, rozhodně není možno brát jako nic jiného, než jakousi odvetu. To znamená, tyto osoby už nechtěli být v jakémkoliv konfliktu a pan obžalovaný je nahání a poté, jak sám připouští, jim zabraňuje v odjezdu, kopne jim do automobilu a ještě, jak vyplývá z fotodokumentace, která byla na místě pořízena s tím převrženým košem, vrhá směrem k tomu automobilu koš. Nebylo prokázáno ani z výpovědi jednotlivých poškozených, že by s tím košem ten automobil zasáhl. Pokud je konstatována nějaká škoda ze strany toho majitele vozu, tak z toho vyjádření svědků není jednoznačně prokázáno v podstatě nic jiného než kop do toho automobilu. Svědci se poté vyjadřují k nějakým nůžkám a podobně, nůžky byly ostatně obžalovaného nalezeny,
Nicméně je zřejmé, že tedy z toho provedeného dokazování vyplývá to, co jsem uvedl. To znamená, je prokázána v podstatě pouze, tedy nebo je prokázán ten následek spočívající v té promáčkyně přední části kapoty toho vozidla. Obžalovaný ostatně sám připouští, že do toho vozidla kopl, on to místy naznačuje slovy, že klepal, potom zase připustil, že do toho vozidla kopl, zejména po čtení toho obrazového, čtení toho úředního záznamu ostrahy, myslím z hotelu Grand, která nicméně zase uvádí, že viděla běžet nějaké osoby a viděla minimálně to jedno kopnutí do kapoty. Takže v tomto směru soud upravil průběh skutkového děje i vzhledem k těm bodům jedna, kde jaksi nebyla prokázána celá jednoznačně tím provedeným dokazováním výše škody. Jedná se o fakturaci, je zřejmé, že uniforma, která byla potřísněna, není o ní známo, zda byla nová či použitá, to znamená, jaká byla její cena a zda tedy bylo možno nějakým způsobem vyčistit to. Je samozřejmé, že pokud byla znečištěna z experimentu a nikoli například zaprášena, ten způsob čištění by eventuálně vypadal jinak, nicméně ten uživatel té uniformy svědek Krejčí sám uváděl, že nejprve mu řekli, že je nějakým způsobem vyčistí, pak mu řekli, že to vyčistit nejde, otázka, co tedy se s uniformou stalo v tomhle směru. Dokazování nebylo doplněno, ani poškození se k tomuto dále nevyjádřil, pouze zaslal tuto fakturaci. Ostatně podstatné je jednání obžalovaného ohledně těch bodů 1 a 2, tak jak je zachyceno v tom výroku a rozsudku. I to jednání pod bodem 3 je tedy nutno chápat jako výtržnictví, tedy přečin výtržnictví a v tomto směru jako výtržnost, protože způsobem, který zjevně vybočoval z rámce slušného chování a navíc tedy se nejednalo o ničím vyprovokovaný slovní útok ze strany obžalovaného. Dále se jednalo o fyzický útok vůči majetku další osoby, rovněž tedy bez nějakého zjevného důvodu. Prvním, kdo tedy při nejmenším slovně zaútočil, byl právě pan obžalovaný. Takže z tohoto důvodu tedy i toto jednání je nutno považovat za tentokrát pokračující útok přečinu výtržnictví ve stejné právní kvalifikaci, jak ty již byla uvedena. Pokud jde o obžalovaného a trest, který mu má být ukládán, obžalovaný byl v minulosti postihován za obdobné jednání, projevuje tedy sklony k tomu chovat se tímto způsobem. Soud má za to, že ukládání podmíněného trestu, který bylo navrhováno, je ne zcela vhodnou reakcí na jednání obžalovaného. Mám za to, že daleko vhodnější než jakýkoliv nepodmíněný trest, který by zjevně vedl spíše k eskalaci těch problémů s obžalovaným, bude vhodnější uložit trest obecně prospěšných prací tak, aby současně obžalovaný učinil něco pro společnost při výkonu tohoto trestu. Samozřejmě, pokud by obžalovaný tento trest ve výměře stanovené v následujících dvou letech nevykonal, se samozřejmě vystavuje nebezpečí, že bude přeměněn na trest odnětí svobody, případně tedy eventuálně na trest domácího vězení, nicméně to je podle konkrétní situace, jaká se v daném případě. Takže tolik pokud jde o výrok jeho vině a trestu, pokud jde o výrok o náhradě škody, poškozený se připojil původně, aniž věděl přesně rozsah způsobené škody, tak jak byla následně zjištěna odborným vyjádřením, tak požadoval původně částku 7000 Kč, toto připojení nezměnil. V tomto směru je soud tedy vázán připojením poškozeného a rozhodl podle paragrafu 228 odstavec 1 trestního řádu o částce 7000 Kč. Ve zbývajících dvou případech má soud za to, že může být předmětem dokazování v civilním řízení, jaká ta škoda vlastně vznikla.
vzhledem k užité právní kvalifikaci bylo nad rámec potřeb trestního řízení to rozhodnutí. Pokud jde tedy o usnesení, o tom zamítnutí námitky protokolaci,